Hry na mobilní telefony nabyly v posledních letech neskutečné popularity a tak se dnes občas stává, že se počítačová hra nepřevádí na mobily, ale je tomu přesně naopak. Dnes se na jednu takovou podíváme. Little Orpheus vznikl jako mobilní hra, která nyní zamířila i k nám na počítače. Její zajímavá struktura a fakt, že je hratelnost přizpůsobená malým zařízením, to však tvůrcům rozhodně neudělali jednoduché. A to se bohužel odráží i ve finálním produktu. Little Orpheus je klasická 2,5D skákačka, podobná Limbu nebo Insight, jen je o hodně barevnější. V roli ruského průzkumníka se vydáte na cestu do středu země v ukradeném vládním stroji. Celý příběh je přitom vyprávěn retrospektivně, kdy je hlavní postava vyslýchána a vypráví, co se na její cestě vlastně stalo. Jde o zajímavý nápad, protože během hraní tento výslech posloucháte a vaše postava tak zároveň slouží jako vypravěč, který neustále popisuje, co se na obrazovce děje. Nejde nicméně o nic inovativního. Vypravěč nereaguje dynamicky na vaše akce, například když posunete krabici, ale začne mluvit pouze, když dojdete do části, kde se v podstatě nachází neviditelný spouštěč, který zapne další část dialogu. Když se tak občas zaseknete, vypravěč bude jen čekat a čekat. Příběh si navíc zachovává strukturu původní mobilní hry, která byla rozdělena na přibližně 20-minutové kapitoly, přičemž na konci každé se nachází upoutávka na tu další. Jde o docela divný formát, který mě osobně nevyhovoval a přišlo mi, že narušuje plynulost příběhu. Možná se vám ale naopak tato struktura bude líbit a bude vás bavit. Na telefonu by rozhodně fungovala skvěle, zde jsem však trochu v rozpacích. Příběh je tedy sice trochu divně strukturovaný, nicméně i tak zajímavý a kreativně zpracovaný. O hratelnosti se to však rozhodně říci nedá. Toto je opravdu jedna z nejnudnějších skákaček, které jsem kdy měl možnost hrát. Řekl bych, že i některé hry z ABčka, které jsem hrával jako malý, byly větší výzvou. A nemyslím jen po stránce náročnosti skákacích sekcí, ale i z pohledu přemýšlení nad tím, co člověk musí udělat dál. Asi nejnáročnějšími úkoly v této hře jsou posouvání nějaké věci nebo zmáčknutí tlačítka. A to je asi tak všechno. 90% času pouze poběžíte doprava, budete přeskakovat překážky a kochat se krásnými prostředími. To nemusí být nutně špatně, jen to není něco, co chci dělat 3 až 4 hodiny, což je přibližná herní doba tohoto titulu. A pocitově vám bude každá minuta utíkat mnohem pomaleji. Will our intrepid yet doomed hero survive the jaws of the... Narazíte zde i na plížící sekce nebo části, ve kterých musíte před něčím utíkat. Nicméně opět nejsou vůbec kreativní a nenabízí žádnou výzvu. To dokazuje i fakt, že vám během hry bude stačit páčka na pohyb vaší postavy a 3 tlačítka. Jedno na skok, druhé na skluz a 3. na interakci s předměty. Upřímně si nemyslím, že by toto mohla být nějaká velká zábava ani na telefonu, ze kterého je hra převedena. Opravdu jde o nudnou, neustále se opakující hratelnost, která nenabízí absolutně nic originálního nebo zajímavého. Just educated by the best schools in the world, like all good socialists. Celou hru tedy pohromadě nějak tak drží jen docela zajímavý příběh a především krásná a kreativní prostředí. Tvůrci si dali na rozdíl od hratelnosti na podzemním světě opravdu záležet. Tento lineární zážitek vás provede hustou džunglí, podvodní říší, zasněženou krajinou nebo dokonce prastarým městem. Vše je navrženo opravdu pěkně a silná stylizace hře dodává skoro až pohádkový pocit. Jestli se něco vývářům opravdu povedlo, tak je to právě prostředí. To nás však přivádí k aspektům, které jdou s grafikou ruku v ruce a těmi jsou zvukové efekty a hudba. Přičemž právě efekty mě trochu zklamaly. Krom skřeku nějakých tvorů, hluku vaší chůze a panického skřeku, který vaše postava vydá pokaždé, když se zhoupne na liáně, je toho zde jen málo. Některé zvukové efekty jsou navíc špatně načasované. Například právě křik hlavního protagonisty. Občas se mi stalo, že jsem se zhoupnul, dopadl na zem a až potom začala postava vystrašeně křičet. Nejde však o nic zásadního. Více mě mrzí, že zde nejsou zajímavější zvuky prostředí kolem vás. Zakrýt to má tím pádem hlavně hudba, která je naštěstí naopak skvělá. Perfektně se přizpůsobuje aktuální situaci a dostane vás do té správné nálady, když budete objevovat různá zákoutí tohoto podzemního světa. Takže jako celek není zvukové zpracování na takto malou hru vůbec špatné, ale mohlo by být lepší. Little Orpheus tedy nabízí hodně dobrých věcí, ať už je to zábavný a originálně vyprávěný příběh, nebo krásná a kreativní prostředí. Bohužel jsou tyto věci jen stěží relevantní, když je samotná hratelnost prostě neskutečně nudná. Rád bych hru doporučil, ale osobně jsem se musel nutit ke každé minutě, kterou jsem v tomto titulu strávil. Nemůžu tedy udělat jinak, než označit tuto hru za podprůměrnou a doporučit ji na pouhé 4 body z 10. Little Orpheus padá na svých naprostých základech, které jsou primitivně zpracovány a na počítači jednoduše nefungují.
nefungují. Tuto hru bych vám doporučil jen v případě, že byste chtěli opravdu bez přemýšlení běhat a jen si prohlížet krásný svět, který studio The Chinese Room vytvořilo. Možná by mohlo jít o hru, kterou by si užili děti. But this had better be good. Good, General. It's more than good. It's extraordinary. And it began like this.